pojďme tedy pokračovat dále v programu, a to je schváleného bodem číslo 2, připomínky k zápisu. Ověřovatelé ověřili zápis ze 20. zasedání zastupitelstva, to znamená z června tohoto roku. Ověřený zápis byl vyvěšen na webových stránkách městské části. Dalším bodem jednání dnešního jednání zastupitelstva bod 3, a to jsou volby skrutátorů návrhového výboru a ověřovatelů, usnesení 20. zasedání zastupitelstva městské části. K tomuto bodu jednání budeme přijímat jedno jediné usnesení, o kterém budeme hlasovat po bodech. O usnesení jako celku už hlasovat nebudeme. Nyní odsouhlasíme návrh na skrutátorky dnešního jednání, které budou sčítat hlasy v případě, že selže hlasovací zařízení. Technická, Petr? Paní Soukupová, prosím. Radka Soukupová za klub TOP STAN navrhuji jako ověřovatele Jakuba Lepše. My v tom bodě ale ještě nejsme. Jsme. My teď řešíme. Jsme. Ne, teď budeme volit skrutátorky. No a návrhový výbor a ověřovatele. No ale to jde postupně. Jo, tak dopředu říkám. Že... Dobře, tak je to dopředu, já za to děkuju. Každopádně nyní jsme došli k bodu, kdy budeme volit skrutátorky a návrh na tři pracovnice organizačního oddělení jsou jmenovitě Naděžda Hrnišová, Jana Smítková a Jitka Volková. Takže pojďme nyní hlasovat o těchto třech dámách, kdo je tedy pro, proti, zdržel se. Prosím, teď bychom měli hlasovat, prosím o ukončení té technické a hlasujeme o skrutátorkách. Hlasování 35, pro 37, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 5. To znamená, skrutátorky byly schváleny, já vám tímto děkuji. Pokračujeme dál a to je, budeme volit zástupce jednotlivých politických klubů v rámci návrhového výboru. Takže nyní návrhový výbor, prosím tedy předsedy, aby dali své návrhy. Martin Muzikant, prosím. Piráti Muzikant, navrhujeme Jana Meissnera. Tak děkuji za ten návrh. Kolegyně, paní předsedkyně Radka Soukupová, prosím. Za TOP STAN navrhuji Jana Mareše. Děkuji za ten návrh. Další návrh nevidím, nikdo se nehlásí, takže máme dva kandidáty, Honzu Meissnera a Honzu Mareše. Tak prosím o hlasování nyní. Hlasování číslo 36, pro 35, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 7. Konstatuji, že návrhový výbor v obsazení kolegové Mareš a Meissner byli zvoleni. Prosím teď o krátkou technickou pauzu na přesun obou kolegů na místo, které je po mé levici. Vzhledem k tomu, že to hlasovací zařízení je mobilní, tak dnes to opravdu bude velmi rychlé, mění se pouze stůl a židle. Tak pokud budete, pánové, připraveni, dejte pokyn, aby jsme mohli odhlasovat nebo přijít do bodu kolegy, kolegyně, aby byli jmenování vhodnou formou jako ověřovatele zápisu. Tak tímto otvírám diskuzi, děkuji za povel, kolegové jsou přesunuti a otvíráme tedy diskuzi k tomu, aby předsedové klubu navrhli ověřovatele zápisu. Tak vidím první do diskuze Martin Horák. Horák, klub ANO, za klub ANO navrhujeme Martu Šorfovou. Dobře, ten původní návrh Radky Soukupové vnímám, takže to je Jakub Lepš.
Ještě nějaký klub chce navrhnout ověřovatele zápisu? Není tomu tak, takže prosím o hlasování těch návrhů Jakub Lepš a Marta Šorofová jako ověřovatele. Hlasujeme nyní. Hlasování 37, pro 35, proti 0, zdrželo se 1, nehlasovalo 6. Takže ověřovatele Jakub Lepš a to byl ten druhý, Marta Šorfová, děkuji, byli zvoleni. Teď přecházíme tedy k tomu dalšímu, a to je...